Ahoj. Ahoj. Tak tady máme Velikonoce a my jsme vyrazili nedaleko do Rožnova pod Radohoštěm, kemping Rožnov, a máme to tam strašně rádi, jezdíme tam často a strašně rádi tam jezdíme právě na Velikonoce, protože ve Skanzenu je vždycky super program, jarmark velikonoční, zpívání, ukázky tradičních řemesel a tak. Takže jako každý rok se na to strašně těšíme a děcka mají rádi kempík, protože je to celé jako kdyby takové dětské hřiště, takže si tam jezdí na kolech, koloběžkách a tak. Takže už se moc těšíme a těšíme se, že jedete s náma. Tak a jsme tady. A fronta má moc dívej. No jo, Velikonoce. Tak po hodině a půl jsme dorazili na místo. Kemping Rožnov. Je tady zácpa, fronta. Tady volali, tak kemping měl být plný na Velikonoce, no tak uvidíme. Nemáme rezervaci, aby jsme jeli ještě někam jinam. Takže čeknutí a jdem to zaparkovat. Takže máme to bez rezervace, ale můžeme zaparkovat na tu stanovou plochu. A prý je místo, dokud se vleze. Tady volali 2 dny, no 3 dny zpátky a už rezervace, už to bylo plné, to karavanové městečko nebo karavanová část. A už nechtěli rezervovat, takže jsme to riskli a můžeme zaparkovat na tu stanovou plochu. Ale před náma fronta. No. A my tam stejně jezdíme na tu stanovou plochu, už jsme tam 2krát stali. Tam svítí celý den sluníčko. Tam je více sluníčka, no. Tak, děti, jste v kempiku. No, čak jsem ti říkal, že to bude kousíček. Takže zabydleno. Markýzka, sezení a můžeme užívat velikonočních prázdnin. Jinak kemping už se pěkně plní. Tady ta volná plocha byla určena pro lidi, co nemají rezervaci. A už se to plní a každou chvíličkou přijde další a další karavany. No a my jsme si chviličku poseděli, odpočinuli. Děti se rozeběhly na kole tady po kempiku a my se jdeme taky projít. Jdeme jim odnes bundy a markneme po kempíku, co je tady nového zase po roce. Nějaké změny. Tady jsou každý rok, co přijedeme, tak jsou tady nějaké změny. To je fakt, no. Lepšímu, ale... To je fakt. Vlastně, co víme z internetu, tak v té karavanové části by měly být úplně nové sociálky. S vyhřívanou podlahou. S vyhřívanou podlahou. A prej bez žetonu, tak uvidíme, půjdeme to mrknout.
Tak jdem se podívat, co ještě všechno tady mají nového. Ahoj! Máme si bundy. Jsou sportovci. A další novinka, co tady vidíme, tak stromečky, kameny kolem jurty. Jinak jurtu si můžete objednat na různé oslavy, akce. Je tam sezení dookola, je tam topení, možno výčepu. A teda mrkněte na stránky. A tady jsou ty nové sociálky slibované, takže vám to potom ukážu vevnitř. A my víme další novinku. Ještě asi není otevřená, ale kdo znáte Rožnov? A pamatujete si tady ty zvířátka, tu mini zoo, prasátka a to byly ovečky, že? Ovečky. Tak dívejte. Tady bude wellnessko. Sauny, koupat, výřivka. Nevím, jestli už to bude tento víkend otevřené, ale každou chvíli určitě ano. Takže můžete se těšit na wellnessko v kempíku. Takže myslím si, že paráda, takhle budete zaparkovaní. Jak si usmyslíte nějakou saunu, tak tady jenom přeběhnete a tady se můžete saunovat a vyřívat. Paráda, je to přímo vedle těch nových umývarek. Takže v papučkách. A zase od loňska tady přibylo další tady ty mobilhajmy a zrovna se bavíme s Verčou, že se nám líbí ten styl, jak to mají všechno pěkně upravené. Nachystané kytička na stole, grill, stoleček, židličky, moc pěkně upravené. Jo, před každým apartmankem nebo mobilhajm, nebo jak tomu budeme říkat, máte takhle vyštěrkované parkovací místa. Tam za plotem jsou už ty starší, tak tam to mají vydlážděné, ale moc pěkné. To? Fakt hezké. I za oknama těch nových umývarek jsou vidět takové bonsaje a tak, jako fakt hezké, v hezkém stylu to mají. Tady máte takové ty antracitové, tady na druhé straně zase máte bílé, zase takhle sladěné, ale podívejte, na terasce nachystané sezení, svícen, kytička. Moc pěkné, starají se. A máme tady podvečer a my ještě užíváme jakčakž počasíčka a sedíme. Verunko, tak co říkáš na nový spacáček nebo deku, nebo co to vlastně je? Kdybych ho neměla, tak tady nesedím. Takže děkujeme Backy, máte super produkty. Je to paráda. Dobré ránko. Dobré ránko. Co se tady chystá? Velikonoční dobroty. To jste pekli, holky? Ano, že? To jsme spolu pekli. Ty jsi pekla takové cukrový klary a perničky. Tak mamka keca. Vždyť jsi dělala razítka. Ale já jsem proto odešla. Krásné to máte, holky, krásné. Tak ještě jednou dobré ráno. Už takhle kávičku venku na sluníčku. Je to boží. Jinak večer jsme seděli v karavanu, kdybyste viděli, co tady najíždí za davy karavanu. Šílené. A psali jsme si i s Ondrou z Pálavy, z Dolních Donavic, to taky úplně plný štělplac. No jo, lidi, co mají zazimované karavany, tak Velikonocema to začíná, že? Vytahujete a... Sluníčko vás vytáhne ven, co? Vytahujete karavanky, co sezonu zahajujete? Tak a už jsme se konečně vytetelili z kempíku. Seděl se krásně v křesilkách na sluníčku a teďka chceme projít Rožnov klasika tady parkem, kolem skanzenu. A na koloběžce. A dojdeme asi do pivovárku. Dáme si nějaké malé pivečko na stojáka a půjdeme zpátky. Děti v pralinkárně, čokoládku a jdeme spát. A všichni budeme spokojení. Jedem.
No a po nějakých 10-15 minutách z kempíku jsme prošli krásným parkem, vlastně celou dobu jdete parkem, akorát z kempu jdete po chodníku po hlavní cesty, po ten hotel, ten se jmenuje, nevím, to vám tady hodím. Aeroplan. Tak jdete potom krásným parkem, cyklostezkou, takže děti na kole, na koloběžce a po 10 minutách jste v vývaru Rožnov. Tak, po procházce zpátky v kempíku. Co mámo? Krásné, zase. Rožnov je krásný, tady prostě může jezdit pořád. Je to náš styl. Dřevěný. A my už u karavánku. A v kempíku je úplný klid. Máme 11:30. A všichni jsou asi na procházkách, na výletech. Tady je úplný klídek, tady nikdo není. Všichni využívají počasí. Ty tady tak hraješ? Teda, ty tady toho máš, ale. Na sluníčku, že? Dobré ránko. A víte, co je perfektní na tomto výjezdu? Že už takhle můžeme snídat venku. Krásné počasí, sluníčko. Co budeme dneska dělat, mámo? Já bych chtěla dát dneska vrchní skanzen. Vrchní, protože... to je městečko nebo vlastně dědinka? To je dědina. To je dědina. A zítra městečko. A zítra tam je program, že? Jo, zítra je tam program. I dneska je tam program, ale zítra je ještě lepší. Zítra tam budou stánky, ukázky řemesel a tak, takže zítra se těšíme na to. Takže dneska dáme ten vrch a si zítra můžeme pořádně užít to městečko. A každopádně vás vezmeme s sebou, takže to uvidíte. A few moments later. Takže museli jsme změnit program, protože začalo celkem dost pršet, takže musíme to přehodnotit a byli jsme na odpoledne pozvaní tady za kamarádama na chatu, takže dáme to teďka a uvidíme, jestli se to počasí nějak umoudří a když bychom dali odpoledne skanzen. Uvidíme. No a my už jsme zpátky z výletu doma, nebo u karavánku. Dneska jsme byli na návštěvě za našima kamarádama, tady kousek 30 km ve Velkých Karlovicích na chatě se podívat. Takže ještě jednou děkujeme za pozvání, bylo to moc fajn a už jsme v kempiku, tak jdeme asi grillovat. Takže jdeme nachystat grill. Dobré ránko. Dobré ráno. Máme tady další den. My jsme vlastně ani pořádně ještě moc nic natáčeli, protože první den jsme si dali pivovarek, jenom procházku, druhý den jsme byli tady na návštěvě na chatě u kamarádu. Prostě si to užíváme. Užíváme. Tak a teďka už jdeme do skanzenu. Koupili jsme si lístky online, koupili jsme si i dědinu, i městečko, takže jdeme to prozkoumat. Je tam nějaký velikonoční program, takže... Jo, každoročně to bývá hezké. A tady můžete vidět frontu na vstupenky, proto jsme si koupili lístky online. Je to lepší, když půjdete na takovou nějakou akci, kde je tady nějaký program, tak je to lepší koupit online. To je jako první jsme šli směrem doleva nahoru do té dědiny a potom půjdeme do toho městečka. Uvidíme, jestli tady bude nějaký program. Myslím si, že všechno bude v tom městečku. Tak se tady projdeme, dáme nějakou polívku asi a uvidíme. Ale ten program hlavní je dole v tom městečku. Živá hudba, stánky. Tady jsou zase krásné domečky, jsou tu zvířátka, teď jsme byli na králíčky, husy, kačeny, mají tady vždycky kozlíka na volno, oslíka, takže i tady je to jako hezké a jsou tady i jiné akce přes rok a ty zase probíhají tady, jako takové ty řemeslné ukázky a tak. To je taky strašně prýma, to jsme jednou vychytali, že?
A to bylo strašně super, protože tady vyráběli došky, košíky a tak, děcka se na to mohli podívat, jak to kdysi bylo. Super. Klary. Ahoj. Tak my jsme si prošli tu dědinku, došli jsme až nahoru, ale jsme trošičku zklamaní, protože je skoro všechno zavřené ještě, že? Ty chaloupky a tak. Chaloupky jsou zavřené, programy dole, tak asi to tu zavřeli. Škoda, i ta škola je zavřena, no. Tak jdeme pomalu dolů a tam už je program větší. Stánky, živá hudba, dáme si nějaké jídlo. Kyselicu. Kyselicu, máš chuť? Jo. No jo, to by mohla být dobrá volba. Turisti 2. A tady můžete vidět v praxi, jak se pletou takové košťata. Tak a pro vás, co vy to neznáte, tak tady v té budově si kupujete lístky a když projdete tou budovou, tak jste v té Valašské dědině, tady tak směrem nahoru a naproti přes cestu je to Valašské městečko dřevěné. Takže my jsme si prošli tu dědinu a teď jdeme do toho městečka. Pojďte. No tady už to vypadá o něčem jiném. Tady už je toho lidu. Ahoj! Tak a už přicházíme do kempíku zpátky. Takže jsme si to dneska všechno prošli. Něco tam a uvidíte, ale byl to masakr, těch lidí bylo šíleně moc. Kdybych byla půlka, tak je jich moc. Mohli to trošičku omezovat, no. Hodně lidí, ještě s pejskama, bylo to náročné. Ale prošli jsme si to a teď už jsme v kempíku, takže jdeme si dát pivečko a ugrilujeme něco. Jinak mohli jsme tam vidět pletení pomlásek, barvení krasic, vajíček, tradiční košíky a různé takové... jsem si koupila, udělala jsem si radost, o šatku. Různé takové stánky s medovinama.
cukrovinky, jídlo a teda a teda. Jo. Jdeme se projít po kempiku. Jo. Dneska máme neděli a z té stanové plochy už to celkem odjíždí domů. Asi chtějí trávit lidé Velikonoce doma. A jdeme se podívat tady do té karavanové části, jak to tady vypadá. No a jinak důvod, proč my často stojíme na té stanové ploše, to můžete teďka vidět. Vidíte ty vysoké stromy, tak tady máte celý den stín. Jo, takže ten, kdo chce stín, tak jasně super, ale my se rádi vyhříváme, že? Jo, a když chcete na jaře sluníčko nebo na podzim, tak je super ta stanová. A nejlépe u umývárek, tam je celý den sluníčko. No, tady už se taky uvolnila jedna parcela. Ale mají to hezké. Jo, mají to krásné, je to zase oddělené tím živým plotkem. V té zadní části máte stojan s elektrikou. No a teďka hlavně důvod, proč tady lidi to láká, tak jsou ty nové umývárky. Tady jsou úplně letos nově otevřené umývárky, vyhřívaná podlaha. Všechno to můžeme ukázat. No a tady se buduje to nové wellnessko. Takže budou sauny, bude koupací sud. Můžeme se podívat. Ještě to nemají v provozu, nestíhali. Ale bude to krásné. Nebo ještě asi nějaký plotek. Asi který bude nějaká zastěna, která bude oddělovat soukromí. A tady takhle budou sauny. To bude krásné, no. Dívej tady odpočinková část, ježiš, to je hezké. Aha, tak odpočinková část už je hotová, tam jsou lehátka. To nevidíte přes to okno. Aha, a i sauna už je hotová. Ježiš, to je pěkný. Krásné, krásné to bude. A máme tady. A on slouží si nahřívá. To asi jede. Tady za rohem bude ochlazovací bazének. No tak dodělat zastěny a to bude krásné. To už se těšíme. Budeme spát na ty nové sociálky. Wow. Taková to koupelna a tady se to už rozděluje panské, dámské. Ty jsi tak potřeba nutně vyskočit z toho kola a dát si panáka, jo? Co to je za Janošíka? Co to je? Tak jdem dál. Tak procházíme po kempu, lidi, kurtujte si ty markízy. V Actionu kurt za 50 korun a udělá to hodně. Chudáci, no. Teď už jim nepomůžem. Tude zábava. Jdete barvit vajíčka, holky. Jože. To je jenom kšuplo. No, Jdou kšuplo, tak to můžu sněst? ne. Víc. Tak dobrý. Polož. Tak, dobré. Ukaž. Stačí? No. No a co grillujeme? Náš tradiční bůčínek. Tak hody do provody. Nahlas. Aspoň bílý, slepička vám za to snese jiný. Mamino, nastav. Hody do provody. Byli malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vám za to snese jiný. Budeš zdravá, neodmlouvej.
Vy jste takový šikovné holky. Je, A další koledník. Jste malovaný, nedáte-li malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vám snese jiný. Ještě jednou dobré ránko. Jste To mohli je vidět... velikonoční ránko. Velikonoční, tak jste mohli vidět šmígrus v karavanu. Klára už byla od rána úplně natěšená a klukům nadala, kteří nás nevymrskali hned po probuzení. A koledníci. Zůstávej. Hody, do vody, dejte vaše malovaný, nedáte mi malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vás nese jiný. Děkujeme. Řekni Klary, děkuji. Takže v procesu balení markýza schovaná za pomocí sousedů, koberec zametený, usušený a fičíme domů odpojit a ještě jdeme na návštěvu dneska. Tak jo, to jste mohli vidět, jak jsme si užili Velikonce v Rožnově. Fičíme domů a zase příště. Takže jestli se vám naše videa líbí, tak dejte like, dejte odběr, nám to pomáhá, budeme jedině rádi. V příštím videu, ahoj. Tak máme informaci, že by tady mohlo být něco přes 200 posádek, přes 200 karavanů. Tak a my jsme se rozhodli, že si dáme tady procházku kolem přehrady na hraz. Ale nějakého zřízence vám tam pošlem, takže on vám to otevře. No, takže jsme takhle trčili a čekali jsme prostě jak na spilování, až se nám otevře brána. Ale nakonec to dobře dopadlo, pustil nás dovnitř a kemping vypadal takhle.